Ну так, лучше. Blázniví. Co to do vás dneska bylo? Síly máte, že byste mohli rozdávat. Kubo, Matěji, naštípejte dříví na pečení. A vy jim pomozte. Štípat. Co hledíš? Pojďte. Už. Jdeme. Vašku. Jardo. Jardo. Hop. Vašku, chytej. Jardo? Pozor, letí. Vondo! Jardo! Vondo! Kdo to udělal? Který z vás to byl? Já, maminko. To já jsem udělal. Byla to moje vina. Dělám chléb, chlapci. Nesmíte mě rušit. Udělám vám bochánek, každému. Ale nesmíte mě rušit. Nesmíte. Já už to víckrát neudělám, maminko. Chleba je boží dar. V chlebu je skrytý život. Nesmíte mě rušit. Prosím vás. Naskládáme dříví k peci. Tak jo. Zabili jste chléb. Prosila jsem vás. Zabili jste. Proklínám vás. Skrka všete. Thank you.
Je to děvčátko. Vítám tě na svět, Bohdanko. Bohdanka nám určitě ztracené chlapce vynáhradí. Neplač, už je pozdě. Teď máme nové starosti. Maminko, maminko, dneska vyzdobíme celý dům. Co s tebou, maminko? Nic, nic, Bohdanko. Dneska má tatínek svátek a my mu připravíme překvapení. Jo? Mami, copak? Copak? Ty se ani dneska nezasměješ. Mě do smíchu není. Natrhám kvítí a vyzdobím celý dům, aby měl tatínek radost. Ne!
na stůl dám parádní ubrus. Ten vyšívaný. Ne, to nesmíš. Maminko, bude to tak hezčí. Ne, prosím tě. Tatínek bude mít radost, uvidíš. Zavři tu truhlici. Tak. Co to je? Co to má znamenat, maminko? Sedm chlapeckých košil. Měla jsem je už dávno spálit v peci. Stejně přinášejí jenom bolest. Ale proč? Neměla si otvírat tu truhlici. Všichni myslíte jenom na sebe. Na cizí bolest nehledit. Bolest? Měla jsem bratry, maminko? Řekni mi pravdu. Neptej se mě. Ano. Měla si bratry, Bohdánko. Sedm bratrů si měla. Ano, měla si sedm bratrů. Sedm! Sedm jich bylo. Jednoho dne začali zlobit. Pekla jsem zrovna chléb. Rušili, dráždili, provokovali. Až jsem ztratila trpělivost a vykřikla jsem kletbu. Proklela jsem ji. Všichni se proměnili v černé krkavce. A víc jsem o nich nikdy neslyšela. Ty jsi je, maminko, nehledala? Člověk se na světě ztratí jako zrnko máku. Kolik je všude černých krkavců? Jak mezi nimi poznáš ty pravé? A víc jsme o nich neslyšeli. Měla bych je ráda. Vždycky jsem si přála mít bratra. Už tomu všemu rozumím. Často se mi zdává o černých krkavcích. Zvou mě k sobě, chtějí, abych za nimi přišla. Potřebují mě. Maminko, kterým směrem odletěli krkavci? Ne, to nedovolím. Mám je nechat zahynout? Máme přijít o poslední radost. Musím to aspoň zkusit. Svět je obrovský, Bohdánko. A ty se v něm ztratíš jako smítko. A bratrům stejně nepomůžeš. I ty mi bráníš, tatínku. Já je zachráním. Bohdanko! Bohdanko! Matko! Láska mě povede i ochrání. Nebojte se. Vrať se nám, živá. Neviděla jste někde v lese sedm krkavců? Sedm krkavců? Kdo pak by děvenko počítal krkavce v lese? Hledám své bratry zakleté v krkavce. A nevím, kterou cestou se dát. Kde je hledat? Kdo rozezná krkavce od krkavce? Kdo ví, kam zalétají, kde skládají hlavu na noc? Nevím, kdo z lidí by ti dokázal poradit, děvče. Zbohem, babičko. Šťastné hledání, děvenko.
člověk mi neporadí. Řeči ptáků nerozumím. Prosím tě, vodo, doveď mě ty k bratrům. Tak pojď za mnou, Bohdanko. Pojď za mnou, neboj se. To jsem já, voda. Děkuji ti, vodo. Pojď za mnou. Neváhej. Vejdi a buď mým hostem, Bohdanko. Jen vejdi. Toto je moje sídlo. Vstup do skály. Tolik krásy, kolik skrývá, si ještě neviděla. Nech se nést proudem. Na všechna trápení u mě zapomeneš. Všechny tvé starosti odplaví má voda. Pojď. Neváhej. Pojď. Neváhej. U mne na všechno zapomeneš. Pojď. To já nechci, vodo. Slyšíš? Já nechci zapomenout. Vodo. Já nechci zapomenout. Musím zachránit své zakleté bratry. Slyšíš? Proč mě lákáš z cesty? Proč mě lákáš, když nepomůžeš? Zradila jsi mě. Zradila. Jak chceš, Bohdan. Chtěla jsem ti jen ušetřit trápení. Jak chceš. Zradila jsi mě. Zradila. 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 Jak chceš. Jak chceš, Bohdanko? Zradila jsi mě, vodo! Zradila! Zradila! Větře! Už dlouho chodím po světě a hledám svých 7 zakletých bratrů. Větře! Zaveď mě k ním! Ukaž mi cestu. Ty všechno víš a znáš. Bohdanko! Slyším tě. Pojď za mnou. Jak se ti líbí,
Zůstaň u mě. Budeš šťastná. Budeš tu mít všechno, nač si vzpomeneš. A starosti ty umře zmizí, jako kde vámi rozhodl. A co mý bratři? Naučíme tě létat. Můžeš si hrát s vlaštovkami na oděru a koupat se ve všech mořích světa. Budeš věčně mladá. A kdo vysvobodí mé bratry? Sám se schozí. Nutit tě nebudu. Ale pamatuj si, čeká tě trápení. Vezmi si. Pomůžeš-li ty, kdo mi ještě poradí? Vím, kde jsou tvoji bratři a dovedu tě k ní. Pojď za mnou. Počkej, slunce, slyšíš? Neutíkej mi, nestačím ti. Jste, bratři. Teď už si musíš poradit sama, Bohdanko. Ale jak?
Dost! Moji bratři, našla jsem je. Díky, slunce, našla jsem své bratry. Díky. To si rád sednu. Já taky. Co je s tebou, Jaroslave? Letěl jsi domů? Ale celý den mě peří z krkavčí kůže bodalo tak, že jsem si myslel, že se nedočkám večera. To máš z toho, že si neumíš najít nic zajímavého. To já jsem si dnes zaletěl na Dunaj. A tam u tuně pod skal. Poslouchej mě, Vašku. Jsem se posadil na suchou olši. Bylo právě poledne. A k obědu si zdal tučné larvy. Náhodou. Nestačil jsem se ještě ani pořádně usadit. A přišlo děvče. Vlasy mělo černé jako moje peří. A urostlá. No co vám budu povídat? A protože kolem nebylo živé duše, slekla si šaty, složila je na břeh a... A co? No co? Koupala se, bylo horko, ne? To já jsem si dnes zaletěl na sever. Ve městě byla slavnost, muzikanti vyhrávali, holky tančily a zpívaly po stolech, víno teklo z fontán a jídla byly po náměstích plné vozy. Taky bych si dal. Já taky. Už mi řádně vytrávil. Pojďte. Hello. Někdo tu byl. Máme připravenou večeři.
dobrá, ochutnejte. Počkejte. Nejdřív hledejme. Někdo tu musí být. Dobrý večer. Tady je, viď? Vždycky jsem si myslel, Matěji, že se jenom vytahuješ. Ale teď, když za tebou přišla, přišla jsi od Dunaje, viď? Kdo jsi? Odpověz. Vaše sestra. Sestra? Sestra? Sestra. Nemáme žádnou sestru. Jak poznáme, že jsi naše sestra? Já nevím. Bratři. Kdo jiný by nás tady našel? Přišla jsem, abych vás vysvobodila. To je těžká věc. Vidíš, nemáme košile. Musela bys nám každému ušít jednu košili. Ušít košile? To přece nic není. Ráda vám ušiju košile. Umím šít. Není to tak jednoduché, Bohdanko. Nejdřív musíš holýma rukama natrhat kopřivy. Potom z těch kopřiv upříst nit. Potom z té niti utkat plátno. A teprve z toho plátna můžeš začít šít. Příst i tkát umím. Ale nesmíš přitom promluvit ani slůvko. Ať se s tebou děje, co děje. Mlčet umím. Když jsem vás ve světě hledala, často jsem i týdny s člověkem ani slůvko nepromluvila. Tady se dáš do práce. Kolovrat máš v jeskyni. V ní můžeš bydlet. Bratři, pospěšte! Pojďte! Zachráním vás. Jestli máš strach, Bohdanko. Strach? Zachráním vás. Kdo by vás jinak zbavil prokletí? Už je čas, bratři. Zapomeň, Bohdanko. Teď už nesmíš promluvit ani jedno jediné slůvko. Jinak se povede zle i tobě. Poběž! Poběž, rychle! Až budeš hotová, přiletíme sami. Yeah.
Vidíš? Krkavec. A vůbec se mě nebojí. Já vím. Nedají ti pokoj, bratříčku. Neboj se. Ale já je budu odhánět. Kša! Odporný černý ptáko. Vidíš? Je pryč. Pojď. Musíš si odpočinout. Pojď. Posaď se. Ne, ale já nejsem unavený. To nevadí. Budu ti vyprávět veselý příběh. O matce, která upekla 7 zbytečných chlebů. Nedus mě. Vím, má láska ti vadí. Možná, že by si mě radši vůbec neviděl. Možná, že by ses mě taky rád zbavil. Ale já jsem tvoje starší sestra. To já se o tebe starala, když otec a matka zemřeli. To už je dlouho. A já už se dávno o sebe dokážu postarat sám. Ale mě se jen tak nezbavíš. Mě se nemůžeš zbavit. To si dobře zapamatuj, bratře. Koně. Nohu. Jeď. Chrte. Za ním. Přidej, pse!
Počkej. Proč utíkáš? Neboj se. Ty stejně neutečeš. Proč se schováváš, děvče? Neboj se. Přadle na věskyni. To jsem ještě neviděl. Nezahálíš? A umí se pěkně usmívat. Podivné místo. Pojď blíž. Neboj se. Proč přijdeš právě tady? Jsi němá? Nemá. A krásná. A úplně jiná než moje sestra. Líbíš se mi. Neboj se. Půjdeš se mnou na zámek? Budeš na mém zámku paní? Vezmu si ti za ženu, jestli budeš chtít. Jde ti o předení? Nechám všechno odnes na zámek. Chceš? Krte! Krte! Co chceš? Všechno na zámek. Divné místo. Jak pro čarodějnici. Kde se vzala předlina v lese? A v jeskyni. Jak zkrotnul pán. Co je tu přádla? Slovo neřekne.
Máš pravdu. Chrte, ty můj chytrý chrte. Máš pravdu. Je to tak líp, že jsi přivedl obyčejnou němou předlenu z lesa. Než nějakou sobě rovnou. Aspoň mi nebude křížit plány. A když tak my si... poradíme. My dva si poradíme. Půjď lopáku. Jdu blahopřát. Jako dvě hrdličky. Cukrují a na ostatní ani nepomyslí. Hodně štěstí, bratříčku. Díky, Milado. Vítám tě na našem zámku. Budu se o vás starat, abyste se tady cítili jako v hnízdečku. Doufám, drahá Milado, že tě brzy všechnu tvou starost nejen oplatíme, ale i stonásobně vynáhradíme. Já i moje paní. Paní. Johano! Ano, paní. Předeš a předeš. Odpočiň si. Povečeříme spolu, ano? Johano? Přines večeři. Johano, paní tě volá. Neboj se. Paní tě chce naznačit, že se jí nemusíš bát. Má tě ráda. Děkuju, paní.
dne v noci přede. Hej, jenom pořád přede. Přede. Předla i o svatební noci, slyšela jsem to. Přede, zase přede, přede. Johana to viděla. Chudák pán. Chudák pán. Našel ji v lese, v jeskyni. Mohl by si vám přivést takovou? Bez kouzel? Je to čarodějnice. Je to pravda. Pán teď hledí jenom na ní. To nemůže být jenom tak. Na paní Miladu už se ani nepodívá. A zámek je teď plný černých krkavců, jako by sem lítali za ní. Jsi taková svěží a usměvavá. A přitom neustále pracuješ. Předeš a tkáš. To si ani na chvíli neodpočineš? To všechny moje služky jsou sedřené a šredné. Paní není služka. A pracuje ráda, to jí dělá krásnější. Na nic jsem se tě neptala, nánopy to má. Také mateřství dělá ženy krásné, že? Mateřství. Vy tajnůstkáři. Taková novina a nikomu nic neřeknete. Necháváte si ji pro sebe. Zlobím se na tebe, ty zlý. Kdo pak by měl mít větší radost nežli já? Tvoje sestra. Radost z tvé radosti. Bude to syn. Uvidíš. Jistě se nám narodí syn. Syn. Vím to. A málem si mi nic neřekl. Až vyroste, bude pánem na mém zámku on. Už se těším. Naučím ho jezdit na koni. Vládnu. To je mi ale novina. Rychle. Musíme se rychle pustit do příprav. Nesmíme nic ponechat náhodě. Už jsem k paní pozvala jednu bábu ze vsi. Močuso. Co pak k paní můžeme pozvat obyčejnou bábu ze vsi? Já sama se o všechno postarám. Já sama si vezmu všechno na starost. Budu u ní ve dne v noci. Já sama. Budu jí nosit jídlo. Já sama. Sama. Rozumíš? Já u ní zůstanu. Cože? Zvykli si na sebe. Jsou celé dny spolu. Paní si to přeje. Už jsem řekla. Já sama. Vždycky jsem si myslel, že Bohdanku nemáš ráda.
Zamilované oči bývají často slepé. Ne, neomlouvej se, já vím. Já tomu rozumím. Ale starat se budu já, ano? Nezapomeň. Všechno připravím já. Je to chlapec, paní. Podívejte, jak je krásný. Chlapeček. Ano. Bratislav má syna, jak si přál. Skočím pro pána. Nikam nechoď. Dej děcko do kolébky. Ale... Dělej! Matka si potřebuje odpočinout. Ale pán by měl radost. Tolik se těšil. Bratrovi řeknu všechno sama. To nemůže být pravda! Jsi rozrušený, Bratislave. Musíš se uklidnit. Odpočiň si. A věř mi. Nemůžu! Jen si vzpomeň, kde jsi našel. Johana jí taky věřila. Měla ji ráda. A podívej se, jak dopadla. Chrt jí našel pod oknem. Chrt. Vždycky jenom chrt. Nemůžu tomu uvěřit. Prostě nemůžu! Chtěla jsem ti ušetřit toho nejhoršího. Ale musím ti říct všechno. Sotva na ní přišla ta její chvíle. Tak se u ní objevilo odporné, hnusné, černé chlapisko. A ona se celá hrůzně změnila. Ano, a smála se. Smála se tobě se smála. A já jsem se jenom celá třásla. Jenom jsem se celá třásla. Nesmí hned zavolat. Co pak si člověk v takové chvíli vzpomene? Co pak jsem se vzpomatovala? Vyběhla jsem ze dveří a zabouchla jsem je. A jenom jsem slyšela, jak Johana křičí hrůzo. Ne! A pak bylo ticho. Ticho. Jenom kočičí mňoukání jsem slyšela. Už jsem se neodvážila vejít dovnitř. Je to čarodějka. Dej mi klíče. Nedám. Musím k ní. Nedovolím, aby ti ubližovala. Ještě se k ní nikdo neodvážil. Vy jste ji nechali bez pomoci. Taková žádnou pomoc nepotřebuje.
jdeme! Co se to s tebou stalo, má milá? Prosím tě, promluv. Aspoň slůvkem naznač. Co se to s tebou stalo? Co se to s tebou stalo? I kdyby mluvila celé dny a celé roky, tak nevím, jak ti vysvětlí tohle. Ne. To není pravda. To nemůže být pravda. Tak promluv přece. Prosím tě. Ne. Dej se do práce. Celá dny a v noci jenom sedí a šije košile. K čemu košile? Na hranici nebude potřebovat nové prádlo. Prý košile ochrání před ohněm. Už aby hořel. Z naší hranice žádná čarodějnice neuteče. Košile, ne košile. Vidíš? Krkavec. A nebojí se. Musíš se rozhodnout. Rozhodnout? Jak? Ty jsi pán. Slyšel jsi. Šije. Pořád jenom šije. Už i to kotě, co poradila, chcíplo. A ona neuronila ani slzu. Šije a šije. Proč by měla plakat nad kotětem? Vždyť je to její dítě. Mlčí a šije. Myslíš, že bude šít i na hranici? Ještě jsem jí neodsoudil. Ale budeš muset. Je to čarodějka. Může nás očarovat všechny. Co vlastně po mně chceš? Proč jí chceš zabít? Proč jí tak nenávidíš? Proč nenávidíš mě? Ale já tě miluju, bratříčku. Tebe já miluju, miluju. Chci jenom tvoje štěstí. Já tě chci chránit. Bránit se umím sám. Chudáčku. Myslíš, že budeš jít i na hranici? Ještě jsem jí neodsoudil. Odsoudíš. Bude jí oheň pálit, co myslíš? Bude křičet bolestí? Ne, ne, ne.
Jak vůbec poznáme, že ji oheň pálí, když je němá? Ne, moje rozhodnutí ještě platí. Může němá křičet? Nebo otevírá ústa jako kapr? Ne, prosím tě. Možná, že ji plameny naučí mluvit. Ne, skonč už, prosím tě. Skončím. Čekám jenom na to. Co chceš dělat? Skončím to. Sám se spřát. Chrte! Ne! Hranici! Pán rozkázal! Nedovolil jsem! Myslíš si, že já potřebuju tvoje dovolení na svém zámku? Tak proč potom? Protože ona musí trpět. Postavila se mezi nás. Mezi mě a tebe. Chtěla tě jenom pro sebe. Kde se v tobě vzalo tolik zloby? Stejně bys to musel udělat. Já jsem ti dodala jenom trochu síly. Nesmíš se tomu bránit. Je to pro tvoje dobro. Ne. Ne. Všechno bude zase jako dřív. Uvidíš. Všecko. Všecičko ti vynáradím. Už k nám nepřijde žádná taková. Z lesa. Musíš být silný. Odpočiň si. Hranice je připravená. Počkej. Pán může ještě udělit milost. Ne. Prosím, ne. Slyšeli jste všichni? Oheň! Přiblíží, bude mít co dělat s náma. To je tvůj syn, pane. Taho sebrala Bohdance a ten pohodil ve skalách. Místo něho podstrčili kotě. Mlčením nás sestra vysvobodila ze zakletí. Odpusť mi, Bohdanko, jestli můžeš. Pojď ke mně. No. Zlé je za námi. Za námi? Zlo si ty, Milado. Ty jsi zabila Johanu. Ty jsi chtěla zabít našeho syna. Ty jsi chtěla zabít Bohdanku. Ty a Chrt.
Chopte se jich! Ty se mi chceš mstít? Mstít? Ne. Slíbil jsem, že ti tvou péči stonásobně vynahradím. Vzpomínáš si? Ty, ubožáku. Nikdy se neodvážíš. Zavřete je do sklepení! Stojte! Stojte! Ať se propadnou i s tím prokletým zámkem. Děti naše.